Ahoj, tady je Kuba. Ahoj, Blanka. Přinášíme vám další vlog. Tentokrát to bude velmi zajímavý, protože můj kamarád a přítel Blanky Honza Brixík, který ho některý z vás znají, dneska jede svůj čtvrtý mistrák letos. Je to hromadný silniční závod Masters, s tím, že první tři má za sebou a ty byly UACová časovka, respektive SACu a hromaďák. Oba dva vyhrál, takže z toho má dva mistrovský dresy. Předtím měl ještě časovku Masters, kterou taky vyhrál, takže vlastně už trojnásobný mistr republiky. No a dneska bych chtěl přidat čtvrtý dres. A zatím to vypadá, že si pro něj chce přijet, protože cítí se silně. Podívejte, co sám řekl. Brixíku. Já tě slyším. Jak to vidíš dneska? Já vidím to tak, že všechno nasvědčuje tomu, že si přivezeme ten čtvrtý dres domů. A udělal jsem pro to všechno, co jsem měl. Myslím si, že jsem silnej, chytrej a že mám výbornou kadenci dneska zase v nohách, což je moje deviza. A cítím, že mám pevný tepy, takže to bude super a myslím si, že bude strašný masakr. Takže šup rozjet a hurá na start. Jdu se rozjet, podívat se na trať. Cílový kopeček bude hodně bolet, rozhodně to kluku moc nezávidím. Tak start závodu se jede ve Svianech od zámečku. Tak Honzová kategorie C jede 4 kola, okruh má 17 km, to znamená, že se střihne nějakých 68 kiláků. S tím, že podle jeho slov je na trati nějakých 6 brdků, které jsou vždycky takový prudký. Pak ještě pokračujou, takže rozhodně nic jednoduchého, s tím, že v cíli je poměrně prudký kopec. No a já jsem měl dělat Brixíkovi mechanika plus doprovodné vozidlo, ale když jsme přijeli, tak jsme se dozvěděli, že doprovodné vozidla nejsou povolený, takže budu dneska jenom pouze mechanikem. Kolo připraveno. Brixík, klid před bouří. A první se dneska jede open kategorie na 3 kola pro amatéry, úplné, plus jeden okruh pro přátelé svijanského piva, který pojedou teďka, až kluci dojedou a holky, tak potom budou následovat Masters kategorie, který si to rozdají o mistrovské tituly. Trať je značená žlutými šipkami. Vypravte se! Start! A poměrně početné pole, říkal jsem, že se začne možná závodit hned od začátku, když se po sobě začaly rozblížet a myslím si, že to tempo bude nastaveno poměrně vysoké. To by byl start kategorii Open a přátel svijanského piva, já jim přeju, ať si to užijou. No ale nás za chvíli už čeká start elitní kategorii Masters, ve kterých máme i naše želízko. Start Masters je posunutý o lehce přes půl hodinu. Nicméně konečně se jde startovat a teďka nás čeká start kategorie M, což znamená mladěši do 29 let. A jde se pokračovat startem Ačka. Teď kategorie B. Kategorie C. MKaři, které nechyběl Michal Horák, které nechyběl Petr Fiala, ale jdeme do finále. Poslední metry a točíme napravo, do cíle. Ještě, že tady máme takový obrovský náskok. Skvělá práce. Doprava!
doprava, druhé místo. Doprava! Ne, to jsou Šemka. Číl zavádějící vůz neznačí nic jiného, než že to je skupinka vedoucí kestů kategorie A. Honza Volta, Filip Schleicher, má ceně veřejný závod oproti mistrovskému závodu. Teď přivezla Adri, cyklokrosu. Vizováno to, co jsem zmiňoval. Jeď, Honzo! Vyští skupinka hra a ztrátu cirka jednu minutu. Vyští skupinka hra a ztrátu cirka jednu minutu. Vyrazili do závodu jako vůbec první. Tohle měl závoda, podívejte, jak se nám ta skupinka zmenšila. Celkem má optimum. Rytní těchců budou tam vzpětělat, ale zároveň samozřejmě stílní závodníci kategorie Masters. A Filip Schleicher vede skupinku teď čtyřkostů kategorii A. Let's start again to a place a long time ago when I kissed your lips. I can see the fight that we made just to save us when we try to make up for never letting go. Said the things we promised not to say that we break up. Tak, který nám jede do třetího okruhu. Plus, budete vnější výkole, které se stále drží pohromadě. Je to tak, nejrychlejší cesta, že se zvolují do závěrečného hodu. Jasně, ale Rixi. Ještě ne. Poslední, pojď. Honza Brixi už by měl být v závěrečném kopci. Je to tak. Poslední pravotočová zatáčka. Další český šampion pro letošní rok je stál. Já jsem si Honza tady může tak 10 minut počkat na své soupeře. Teď je to ta velká radost, pochopitelně. Zasloužená. Startu jsem za to trošku vzal a tady byla vlastně jakoby dlouhá rovina z kopce, se dá říct. Rovina z kopce je hloubý výraz, ale je to... Díky. Proti větru, takový 2-3 km, tak tam jsem je natáhl držky a před koncem té roviny jsem si zkusil nástup a ustal jsem s jedním a prvním tom v té stojce. To jsem ho neměl, zvednul jsem vaty na 550, podržel jsem to asi 2-3 minuty a už tam nebyl, tak jsem si řekl, že asi pojedu dál. A pak už se jenom kroutil nohama. Pak už jsem si jezdil nějakých 350 po rovině a 420 do kopců. Taková lehká brnkačka a závěrečný kopec jsem si dal trošku na sílu. Už jsem se vykašlal na kadenci a trošku jsem se okolo trénoval. Takže čtvrtý dres? Čtvrtý dres a myslím, že letos už je přede mnou taková černá díra. Takže čtyřkoruna splněná. Co si dáš za odměnu? Možná si dáme něco v Říčanech v cukrárně. Jo, aby mi jenom špatně, ale je to skvělý pocit, jako je to fakt dobrý. Super. Tady, je to tady, pojďme se podívat na závěrečný. Dojezd. Je to jasné, rozdělili si karty, jo. Už před samotným kopcem a
závodem v závodě první trojice v cíli. Zlatá, stříbrná i bronzová medaile si obrovskou udány, teď se samozřejmě dál závodí. O umístění první desítce, ale bylo to velmi vyrovnané, jedinou na nižší kategorie. To trošku později, ale je to tady, máme tady vítěze elitního závodu. Tak nakonec došlo opravdu na špurt. Takže to by byl mistrovský závod Masters, lehký průřez přes to, jak to vypadalo, úžasné Brixíkovo vítězství, který se projel pro mistra s 4-minutovým náskokem. Brixík si zkompletoval 4 korunu, to znamená všechny 4 mistrovské dresy, který mohl letos získat, tak získal. Spokojenost na něm je vidět, že je obrovská. Já mu přeju do dalšího roku zase nějakou pěknou motivaci. Díky moc. A budeme se s váma těšit do dalšího videa.